Vítejte u vyhlášení soutěže o můj mikrofon. To video vyšlo před týdnem a je tam nějakých 30 lidí, kteří se připojili do soutěže pomocí komentu. A tady je vlastně stránka, která vybere koment a určí se výherce. Tomu výherci potom pošlu PM a domluvíme se na jeho adrese a podobných věcech. Další věc, pokud to bude, co jsem zapomněl zmínit, tak pokud to bude na Slovensko, to znamená, že když to bude Slovák, tak tomu bohužel ten mikrofon poslat nemůžu. A to z toho důvodu, že by to bylo moc drahý. Takže se to jedná jako, je to soutěž jenom pro Českou republiku, což jsem měl říct asi už dávno, ale říkám to teď. Takže tady si hodím odkaz na to video, cvaknu si na komenty. A můžeme vybrat vítěze. A vítězem je Miau Miu, nevím jak se to čte, CZ. Tento mikrofon bys mi určitě hodil. Sleduji tě už relativně dlouho, už od doby, kdy jsem sledoval CryEngine. Takže jo, určitě ti pošlu personal message a domluvíme se na detailech. Tohle je pro toto video všechno, děkuji za všechny účasti v této soutěži a uslyšíte mě příště.